Dobrý den, jmenuji se Martina Zelenková a touto cestou bych vám ráda představila krásný prostorný slunný byt, který má 2 balkóny, jeden je zasklený jako zimní zahrada. Dům je cihlový a nemá výtah, ale trochu toho sportu vám za to stojí. Pojďme se na něj podívat. Tak co myslíte? Že těch 48 schodů stojí za to. Přijďte, volejte mi, společně nasajeme atmosféru a provedu vás tímto bytem. Budu se na vás velice těšit. Děkuji.